Přátelé, zdravím vás z Německa, za mnou zase Passat se čtyřkolkou, ale nyní ve verzi Alltrack. Ahoj kamarádi, přátelé, zdravím vás u dalšího prověrkového videa. Ne, netočím schválně jenom koncernový auta, ale je pravda, že nejvíc klientů mi píše právě na tyhle ty auta a když už dělám nějakého Focuse nebo Mondeo nebo něco podobného, tak nemám štěstí na to, abych si ho mohl natočit. Za mnou máme, jak jsem říkal v úvodu, Alltracka z roku 2016, myslím si, že za zajímavé peníze. Uvidíme, o kolik se mi povede stáhnout prodávajícího dolů, samozřejmě potom ještě cenu prozradím. Jinak, co se týče auta, auto mám nějakým způsobem proměřený a má všechny původní hodnoty laku, pojďme se na to podívat. Jak jsem říkal, auto má všechny původní hodnoty laku, alespoň na těch místech, které se dají změřit, ale samozřejmě sebou to nese i nějaké nevýhody, když auto má původní hodnoty, tak na něm naleznete nějakou kosmetiku, protože je samozřejmě pochopitelné, že za těch 5 let, který se auto používá, tak prostě bude mít nějaký kosmetický vady a podobně. I když musím se přiznat, že tahle barva mi k tomu Alltracku pasuje asi nejvíc. Není to obyčejná stříbrná, je to jakoby, nevím, jestli to poznáte, ale krásná metalická stříbrná barva. Dále k technickému stavu auta. Na autě máme letňáky, vepředu kontinentály, vzadu taktéž kontinentály. Jsou z roku 2019, předek bych řekl zhruba na sezónu. Vzadu ty pneumatiky vydrží ještě podle vzorku zhruba 2 sezóny. Samozřejmě počítám to podle takového toho standardního nájezdu zhruba nějakých 20 000 km ročně. Co se týče kotoučů destiček, vzadu krásný kotouče, destičky mají zhruba 40 až 50%. Vepředu máme kotouče s mírnou hrankou, ale vypadá, že destičky mají již druhé. Já to takhle zaměřím, asi to vidíte. Vypadá, že má zánovní destičky, ale kotouč má už mírnou hranku, takže si troufám říct, že ty destičky jsou na tom kotouči už druhý. Jinak, auto má nezávislé topení, které samozřejmě funguje a další důležitou věcí, které je potřeba vyzkoušet, tak je tažné zařízení. Tažné zařízení je krásné, čisté, vypadá, že se nepoužívalo. Samozřejmě je potřeba auto zkontrolovat ze spoda, jestli se nejedná o nějakou nehodu, protože by bylo tady nový tažný. Tak jo, pojďme se podívat na studený start a potom se půjdeme s autem svést. Takže jak vidíte, tak auto má hezkou výbavu, nesmí chybět samozřejmě ten barevný infotainment a jdeme si poslechnout studený start. To, co slyšíte vy, i to, co slyším já, tak za mě zde není vůbec žádný problém. Auto běží přesně tak, jak má, za studena. Malinko jde slyšet řemen, ale nic neobvyklého a nic velkého, takže jdeme ještě do interiéru. Malinko si přidám na plynu, abych si to poslechl. Takže. Studený start v pořádku, jak jsem říkal, malinko jde slyšet řemen. Jak vidíte, tak jedná se o předfaceliftovou verzi, kterou já osobně mám trošku radši. Sice má to svý neduhy, tahle ta verze. U těch předfaceliftových verzích se občas tady vyloupávají tyhle ty plasty v těch madlech. Takže tohleto riziko u tohohle auta je. Ale na druhou stranu, za co jsem já raději, tak jsou rozhodně tlačítka. Mně ten dotykovej
to dotykový rádio prostě vůbec u těch jakoby faceliftů nebo nějaký ty modernizace ty B8čky vůbec nesedí. Máme tady samozřejmě kameru 360 stupňovou, takže taky velmi příjemná výbava. Máme tady už druhou generaci toho Active Info displeje. Nezávislý topení, o tom jsem mluvil, a adaptivní, pardon, mám něco v krku dneska, jsem se úplně asi dobře nevyspal, ale máme tady adaptivní podvozek, samozřejmě panoramatická střecha. První si zkusíme roletku, zda funguje. S tou většinou problémy nebejvají z mých zkušeností, ale je určitě důležité během prověrky si vyzkoušet i panoramickou střechu, protože ne vždycky funguje a rozhodně každý, kdo si chce koupit auto s panoramatickou střechou, tak je potřeba počítat, že nějakou údržbu to bude chtít, minimálně promazat sem tam panoramickou střechu, a velmi důležitou věcí jsou odtokové kanálky. Do spoustu aut teče právě kvůli těmto odtokovým kanálkům, které jsou tady v těch sloupcích. Vlastně v rozích tady té panoramické střechy jsou odtokové kanálky, které je potřeba drátem pořádně pročistit, aby právě vám do auta neteklo. Ale i k nějakým negativním věcem. Tady vypadá, že nějaký servisák si žáhnul na sloupek, nejspíš třeba auto posouval na heveru a takovýmhle způsobem to tady zašpinil. Samozřejmě nic, co by se nedalo vyčistit. A další věcí, kterou tady cítím, tak je nejspíš smrad ze psa nebo z něčeho, nějakého zvířete, protože našel jsem tady pár chloupků. Auto je teda perfektně vyčištěný, samozřejmě tohle je věc názoru, někomu to vadí, někomu to nevadí, zatím auto jako celek se jeví poměrně slušně, takže ho nechci úplně zatracovat, ale uvidíme, půjdeme se s autem svíst a pak si k tomu povíme ještě něco víc. Prodávající jede se mnou, takže bohužel žádný točení z cesty nebude. Takže jsme zpátky z projížďky a pojďme si ukázat zase takovou tu klasiku, kterou kontroluji vždycky. Samozřejmě kápnul jsem si olej, dále otvírám si víčko od oleje. Jak vidíte, tak tady malinko jde vidět nějaká emulze. Já tam ještě posvítím baterkou. Ale důležité je, že ta emulze je pouze na těch krajích toho víčka. To znamená, že to vlastně ta voda, která tam je, tak je pouze kvůli toho, že ten motor se myje, stříká nějakou vapkou nebo něčím podobným, a proto vždycky tady ta emulze je čistě kvůli toho. Je to několikátý auto, u kterého to vidím, často to vidím v autobazarech, kde třeba myjou motory, tak tohle to je prostě normální jev. Není to vada, je to prostě normální jev, nemusíte se toho bát. Samozřejmě proto si kápu olej, abych viděl, jestli třeba v tom oleji není nějaká voda nebo něco podobného, ale na tomhle víčku fakt není potřeba se vůbec ničeho bát. Koukneme na vstřikovače, nevím, do jaký míry to uvidíte vy, ale
Já vidím, že kolem těch vstřikovačů je to suchý. Tak, vrátím zpátky kryt. Co bych vám ještě chtěl ukázat, tak občas se stává u tady těch motorů, je to vlastně ten problém s ADBlučkem, kde stačí vyměnit pouze tenhle ten, já přesně nevím, jak se to teďka jmenuje, já jsem to nedávno řešil s klientem. Prostě čistě vyměnit tady tuhletu věc, stojí to zhruba, nevím, 2-3 tisíce korun plus práce. Není to nic extra drahýho, samozřejmě nejsem úplně rád, že to tady je, ale na druhou stranu prostě auto jinak celkově působí velmi dobře, za jízdy se chová tak přesně, jak má, čtyřkolka funguje a podobně. Takže zase kvůli toho tady nechat to auto mi přijde jako naprostá zbytečnost. Jdeme kouknout ještě na chladicí kapalinu, slyšeli jste správně, ta foukla přesně tak, jak má. Posvítíme si do ní ze spoda, víte, že je krásně průzračná, smrdí přesně tak, jak smrdit má, nesmrdí po oleji, po ničem podobném. Tak, já to zase zavřu. Takže vzhledem k tomu, že jsme si kápli olej, tak se na něho i společně podíváme. Když se podíváte proti sluníčku, tak vypadá, že už je celkem vyjetej. Já bych teda mu odhadoval takových 20, zhruba 20 000 km, možná malinko přes. Nechci si úplně troufat. Někdy takhle vypadá klidně olej po 15, jako těžko říct, no. 15 až 20 zhruba bych mu řekl. Tak koukneme. Koukneme, doufám, že tady máme. Jo, tady je serviska. Jak vidíte, tak podle nápisu na servisce auto je původem z Lucemburska. Mám zkušenost takovou, že ty auta z Lucemburska nejsou vůbec špatný. Vzhledem k tomu, že se jedná o nejbohatější zemi v Evropě, tak vlastně s těma autama nemám úplně nějaký zásadní problém. Jasně, 89, 119, rok 2020, jo, 119. Takže teďka má auto 144, to znamená dokonce 25 000 km má ten motor, nebo ten olej najetej. Takže skoro jsem se trefil, no, tak 5 000 sem, 5 000 tam. Ne, dělám si samozřejmě srandu, ale olej má najeto prostě 25 000 km tam bezesporu. Samozřejmě čeká klienta výměna oleje společně se všemi filtry. Jeho už jsem si vzpomněl, jedná se o vaponizer a ta cenovka samozřejmě platí, tak jak jsem říkal, takže ta oprava vás jde zhruba na nějaké 2-3 tisíce korun. Samozřejmě není třeba to dělat v autorizovaném servisu, stačí, pokud máte někoho šikovného, kdo vám to vymění, tak stačí to vyměnit u něj. Ale rozhodně je to potřeba udělat, protože s tím jsou spojené potom další věci, které můžou dělat neplechu na motoru. Takže diagnostika, ta je čistá, nenapsalo mi to žádný chyby. Něco v minulosti ohledně ADBlučka, může to být zrovna to, co jsem viděl, ale pouze jako sporadickou chybu, nepíše to ještě jako trvalou chybu. Co se týče dalších věcí, tak budeme si zkusit zamykání. V motorové části, tam jsme si zkusili už všechno. Takže tradičně pojďme se podívat na podvozek, jak vypadá, na všechny manžety, silem bloky a podobně. Vidíte, tak vzhledem k tomu, jak auto vypadá, jak vypadají ty funkční části, jako jsou ramena, brzdiče a podobně, tak vidíte, že auto nemá je ani povrchově orezlé, což si troufám říct, že auto mohlo klidně stát někde v garáži, vzhledem k tomu, že má auto 5 let, tak zde by se opravdu už nějaká ta povrchová koroze projevila, ale tohle auto ze spoda vypadá téměř netknutě. Já se zase přesunu s tou kamerou dál, projdeme si to auto celý ze spoda, ale jak vidíte tuhle tu přední část, tak tahle ta přední část je v naprostém pořádku. Nikam dál se s váma nejspíš nedostanu, já samozřejmě budu ještě kontrolovat tady nějak ty nosníky. Počkej, já to zkusím tady, jestli třeba to neuvidíte, ale opravdu velmi těžce se kamkoliv dostává s tou kamerou, takže spíš vám to asi potom shrnu a ukážu, co jsem našel. Za pánové, ti zase takový ti rádoví automechanici a znalci z internetu. Říkáte mi, že ty auta mám vozit na zdviž a podobně, že tenhle ten heavy rig je k ničemu. Já to řeknu asi takhle. Když jsem v Německu a v bazaru mi dovolí si to auto aspoň zvednout, tak jsem rád, protože
pochybuju, že byste byli schopni vy řešit někde nějaký hever v Německu s prodejcem, který není úplně v souladu s tím, že vůbec kontrolujete to auto takovýmhle způsobem, jakým ho kontroluju, že tady hodinu a půl šaškuju kolem auta. Není to nikomu příjemný a rozhodně jsem rád, když si to auto můžu aspoň takhle na hevírku zvednout. Co bych chtěl na začátku hned zmínit, tak chtěl bych poděkovat všem fanouškům, všem sledujícím za sledování, za důvěru, za komentáře. Samozřejmě jsem rád i za ty špatné komentáře, některý si beru opravdu k srdci a snažím se stále zlepšovat, ale také bych chtěl říct všem hejterům, všem odborníkům internetovým a podobně, ne, já to nepřestanu dělat. Budu to dělat dál, protože věřím, že svou práci dělám dobře. Spoustě klientům ušetřím spoustu peněz a pokud to umíte dělat lépe, ukažte nám to, natočte nějaký videa, podělte se s námi o nějaký zajímavosti, o nějaký postřehy, ale prosím, nechte mě tak. Já vás nenutím, abyste se na ty videa dívali, a tak prosím, už to radši neřešte. Já to opravdu nepřestanu dělat. Děkuju. Takže pojďme na pokračování, dívání se na podvozek. Našel jsem tady jakoby drobnou prasklinku na zadním silem bloku předního ramene. Jinak auto nebo motor je bez úniku. Jak ze předu, tak ze zadu ani nikdy na bocích nejde vidět žádný únik oleje. Jinak zbytek toho podvozku vypadá opravdu velmi hezky. Nic dalšího zásadního se nenašel. Koukneme ještě na zadní část auta. Samozřejmě potom si auto zvednu i z druhé strany, ale pokud tam nic vážného nebude, tak vám to ukazovat nebudu. Tak přátelé, musím se přiznat, že jsem teďka dost zklamaný, protože až vám ukážu, jak vypadá vejfuk po 144 tisících kilometrech, tak si myslím, že tady už není moc dál co řešit. Pojďme se na to podívat. Vy, co mě znáte a víte, jak to dělám, tak víte, že vlastně řeším dost koncovky výfuku. Spousta lidí se tomu směje, ale myslím si, že je to velmi zajímavý identifikátor toho, jestli auto je nebo není v pořádku, co se týče správného vypalování DPF filtru. Když se podíváme do tohohle výfuku, tak myslím si, že už je vám jasný, kam tím mířím, tím tou nějakou informací, kterou jsem říkal, než jsem vám ukázal ty výfuky. Ano, když je výfuk trošku černý zevnitř, tak ty auta většinou pouštím a nejsou s nima problémy. Ale tohle auto má buď to přicpaný, anebo myslím si, že už nejspíš DPF filtr na výměnu. Samozřejmě to, že DPF filtr je v takovémhle stavu, tak není to čistě jenom o DPF filtru, ale je to o tom motoru jako celku. Můžou tam být horší vstřikovače, EGR špatný, může tam těch věcí být opravdu víc a takhle to pak dopadá, když prostě to auto není úplně v dobrém technickém stavu. Je mi to trošku líto, protože to auto doteďka na mě působilo velmi dobře, nějaký chybičky mělo, ale u cenovky za 500 000 korun nejsem schopný tady tohle prostě pustit. Takovou poslední třešničkou na tom krytu, vlastně pod vanou kufru, je tenhle ten flek. Vy, co to znáte, tak víte, že se jedná o adebučko a nejspíš někde v tom vedení toho adebučka, protože vlastně pod tímhle máme nádrž na to adeblu, takže nejspíš je tam nějaká netěsnost a teče nám to pryč. Takže další věc, která je potřeba řešit a myslím si, že tady už ani moc co řešit není, protože tohle auto rozhodně pro mého klienta zajímavé není. Ještě mi napadá, že vlastně ten vaponizer, kdo ví, jakou dobu to už je v takovémhle stavu, ty problémy s tím adeblučkem mohly zapříčinit to, že vlastně to auto neregenerovalo, protože vlastně nemělo ty správné podmínky k regeneraci a tudíž se ten DPF filtr přicpával, až ten vejfuk dopadl do takového stavu, v kterém teďka momentálně je. Takže rozhodně ještě doporučuji, abyste tu údržbu nezanedbávali, protože ta je vlastně to nejdůležitější, co na autě je. Tak přátelé, tak to vidíte. Může se vám to auto líbit sebevíc, můžete mít z něho poměrně dobrý pocit, může fungovat dobře, ale pak přijde takováhle věc, která to všechno shodí a to auto je pro vás totálně na nic. Já mám z toho trošku špatnou náladu, protože to auto se mi fakt líbilo a pro klienta hledám auto již delší dobu.
A klientovi se tohleto moc líbilo, takže je mi to fakt líto, ale prostě já s tím nic neudělám. Prostě to jsou prodejci, tohle jsou ojetý auta v Evropě, je to jedno, jestli to je Česká republika nebo Německo, ta kvalita aut je dost srovnatelná, ale tenhle ten kousek vykazuje chyby, které by vás v minulosti, ale v budoucnosti mohly stát nemalý peníze a to za to opravdu tohle auto nestojí. Takže prosím, dávejte pozor na všechno, všímejte si maličkostí a pořádně si ty auta prověřujte, než je koupíte, protože jsou to vaše peníze a myslím si, že jsou mnohem lepší možnosti, než je strkat do ojetýho auta. Tak jo, mějte se moc hezky, já děkuju za vaše sledování, komentáře a pamatujte si, že život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.